Ahoj, já vás moc zdravím, tentokrát se samoopalovacími přípravky, protože už nám začalo období, kdy budeme vystrkávat nohy ze sukní ven a asi málo která z nás chce být bílá, jak se říká ředitelka vápenky, i když někdo se na tom zakládá, proti gustu žádný disputát. Nicméně ne každá si může dovolit vylézt na slunce a nechat svou pleť péct. A to proto, že buď máte alergii na sluneční záření, nebo vám naskakují pigmentové skvrny, nebo trpíte viteligem, a nebo spoustu dalších jiných obtíží, třeba i akné, že jo? Protože když vystrčíte pleť aknózní na slunce, tak vám naskáčou taky pigmentové skvrny, které už nejdou dolů. Takže od toho jsou právě parádní ty samoopalovací přípravky. Ještě je tu jedna varianta, a to je solárium, který teda jako nedoporučuji vůbec. Zase stárnutí pleti, pigmentový skvrny a tak. Já dneska nejsem nalíčená, je to zcela záměrně proto, abyste viděli, jak vypadá moje pleť po nanesení jednoho ze samoopalovacích produktů, který vám tady teďka ukážu. Dávala jsem si ho večer a dneska jsem takhle hezky opálená. Dávala jsem si ho teda i na tělo, přestože je na pleť, protože jsem zjistila, že na to tělo funguje báječně taky. Nicméně mám tady tři. A začnu prvním, to je taková levnější varianta, je to od Rimmelu. Je to teda pěna, píší, že se nějak neobtiskává na oblečení a já vám ukážu, jakou má barvu, zatřepete s tím a barva je takováhle. Tak já to takhle rozetřu na té kůži, vy jste viděli. Tak, zas tak oranžové to není, ačkoliv trochu ten šic do toho oranžova to má. Víte, ono vytvořit takový samoopalovací produkt, který nebude dělat ten šic do oranžova, nebude flekatět a nezhledně se vymývat a tak dále, tak to je hodně finančně nákladná výroba. Proto u těch samoopalováků skutečně cena určuje kvalitu, tam se nemůžete splést. Přesto tady ten Rimmel bych úplně jako nezahazovala, je dobrý, máte opravdu malinko do oranžova ten nádech, ale pokud jste jako střední typ, jako tón pleti, tak to není tak výrazný, ale pro porcelánové slečny to vůbec nedoporučuju, protože skutečně tam byste oranžové byly. Jinak velmi dobře drží a nevymývá se flekatým způsobem, vymývá se opravdu pěkně a nešpinil mi oblečení, takže docela jako fajn. Já ale si teda potrpím na dražší, protože si říkám, že ten samoopalovák to je něco, co používám jenom část roku a navíc prostě chci, aby to zároveň bylo i pečující, co se týče pleti, tak já používám tady ten Clarins, vidíte, už ho tam je méně a těch lahviček jsem vypotřebovala opravdu strašně moc. Ten je určený na pleť, krk a dekolt, ale já ho používám na celé tělo. Má takovouhle žloutkovou barvu a dělá opravdu nádherný přirozený opálení. Vlastně poprvé, když jsem si ho nanesla, tak jsem byla jakoby jen tak lehce a jak já to prostě si tak jako obden nebo ob 3 dny pořád opakuji, tak prostě jsem tmavší a tmavší a tmavší, pak se mi to zdá už moc, takže to přestanu aplikovat a zase se to trošičku smeje a vymývá se to taky velice příjemně, přirozeně, že vlastně nemám na sobě vůbec žádný fleky a spousta lidí se mě ptalo, jestli jsem byla někde na dovči, že to prostě není poznat, že je to samoopalovat. A potom jsem si vybrala ještě jednu flaštičku a to není úplně přímo samoopalovák, je to na opalování, vidíte, je tam 30 UV, je to prostě spray, který když takhle protřepu, což se má před tím použitím, a nastříkám na ruku, tak vidíte, je to zase krém, který se úplně nádherně roztírá. No a on obsahuje jednak samoopalovací složku, ale úplně takovou jako jemňoučkou, takže vám jako přidá na tom opálení. Právě obsahuje tu speciální látku, která urychluje opalování. Zároveň právě, ale to má těch 30 SPF, což jsem říkala, což já považuji 30 jako dogma, co se týče opalování, nic míň, protože i u nás v Česku to sluníčko přece jenom je hodně ostrý a než abyste si zničili pleť, naskákali vám pigmentové skvrny, nebo jste se začali nevzhledně loupat, tak se radši opalujte pomaleji s tou 30 a tady s tím se budete opalovat prostě stejně tak rychle, protože to obsahuje ten urychlovač. No ale teďka zpátky ještě na chvíli k těm samoopalovákům, protože u těch samoopalováků je velmi důležitá rutina, kterou dodržujete při jejich nanášení. A podle toho vypadá to opálení v dalších dnech. První a prvořadý je peeling. Je potřeba udělat peeling celého těla, sakům prdům, včetně obličeje, a to pěkně pořádně a 24 hodin předtím, než budete nanášet ty samoopalováky. Je to proto, aby si ta pleť nějak odpočnula, abyste ji zhydratovali krémem a nesála tolik ten samoopalovák a nevznikaly tím nějaké fleky. A když budete natírat tělo, doporučuji navlíknout si chirurgické rukavice, aby právě příliš dlouho jste neměli na dlaních ten samoopalovák a potom by se vám to možná jakoby ani nepodařilo pořádně vymít. No a natřete si celé tělo s tím, že lokty a kolena natírejte jenom tím, co vám zbyde na té rukavici. Tedy nejdřív natřete jakoby ty ruce, takhle celý, nezapomeňte na ty jamky tady loketní, a potom to, co vám zbyde na té rukavici, tak tím přejděte loket. Další záludná část našeho těla, co se týče nanášení samopalováku, jsou chodidla. Tak tam opět stejně jako u kolen a loktu doporučuji prostě jenom to, co zbyde na té rukavici, natřít přes nárt a tak jakoby dostracena přes prsty, aby vám nevznikly takové nezhledné jako tmavé fleky na kloubech u prstů. No a poslední věc je pleť, tak tam už nanášejte ten samoopalovák normálně rukama, bez rukavic, naneste ho důkladně opravdu na celou pleť, přejďte s ním až takhle přes uši, nemusíte vyloženě jako do uší, to ne, ale takhle s ním přejďte, aby přes ty boltce jste si přejeli, aby to šlo hezky do stracena, samozřejmě krk pořádně, nos i ze spoda, nezapomeňte, přes víčka taky přejeďte. A nakonec si vezměte tyčinky do uší a vyčistěte jimi obočí a tady kontury kolem vlasů. A jak udržet co nejdéle to opálení? Používejte opravdu jemná mýdla na tělo a hlavně každý den ráno a večer natřeďte tělo hydratačním krémem. A tím si udržíte to opálení opravdu dlouho. A jak často budete ten samoopalovák natírat, to je jenom na vás, jakou barvu chcete docílit. Čím mladší jste, tím tmavší barvu si můžete dovolit, čím starší jste, tím světlejší by měla být, protože opálení přidává věk. Mějte se krásně, přeju vám nádherné dny a zase se uvidíme ve středu. Ahoj!